Doufám, že neřekne to hráč. Kam se tím zachtěla? Oblíkla do toho krajovanýho toho materiálu. No, jo, paní, náš taťka ještě není doma, o nože. No, jo, pane. To je bude těžký. Ořečeného ořečení. Už máte druhýho. Píšte si to. Dobře, vás je nás trochu kamana. Ale jako já, když mu řeknu, jak, jak došel s pěknou. Dělej nohy. Tak já myslím, že nebude. Ale počkej. Anetky se zeptal. Anetky se ti zachtělo. Na co si mám zeptat? Dělej! Konečně! Už mě brzo nohy!